nechat stranou takový ty vaše postranní taktiky. Jaký postranní taktiky? No jaký postranní taktiky? To my necháváme vždycky stranou. Postranní taktiky, my jsme čistý. Čestně. Teď ti to budu věřit. Jste fulehlech pěkně namazali. Cože? To že jo. Co kecáš, předsedo? Jak jste nám dali gola z toho loženého offsideu? V tom neměli prsty ty postranní taktiky? To už je přece dávno promlčený. Za to vy topíte už od podzimu. Cože? To víš, že jo. Sundej si brýle. Ty si sundej brýle. Ne, ty si sundej brýle. Ne, ty si sundej brýle. Ne, ty si sundej brýle. Ty si sundej brýle. Nechte to, hele. Nechte to. Hele, jdi radši pryč. Jdi si radši zahrát fotbal, jo. No a... Předsedo. Co? Ježišmarja, je to možný tohleto. Ale víš co, tak na... Běž taky. Dík. Hele, Bohuši. Všichni vědí, že to od podzimu topíte. Václave, mně se jim nechce dávat ani vindru těm soudcům. Ale oni si o to sami říká. Normálně vidí. Fakt. Když jim nedám, pískaj proti. No, náš klub už se kvůli tomu dostal do určitý takový finanční spirály, jestli mi rozumíš. To není jako dřív, upeklo se prase a bylo. Já vím. No. Ale tak si slibme, že jim ten...